Free Time Gamers. Takže čau všichni, tady je Galgan ze studia Free Time Games, jsme byli 3TG a dneska tady máme druhý díl na sérii z naší úžasné toho hry Game Dev Tycoon, kde si vlastně vytvoříme svoje vlastní hry a já budu pokračovat rovnou tam, kde jsme skončili. Já jsem vyloženě, jsem to ani nepřestal nahrávat, prostě nahrávám během jednoho videa a potom to budu se nějak stříhnout, takže budeme hezky pokračovat. Takže pokračovat, právě nám skončil se prodávat Lupus. Přestal Lupus konečně, tak když se můžeme podívat na historii her, tak se prodalo nějakých 37 tisíc, nevím, jestli tady ukáže zisk, příjem, jo, 37 tisíc kopií, což je hodně dobré, spoustu fanoušků jsme s tím získali, no jenom 200, tak to není tak hrozné, a máme 220 tisíc, takže můžeme, počkej, koukejme se na ten vyskup, nemůžu si vyskoumat nic nového, tak si vyděláme nový herní engine, jo, máme ty prachy na to, tak si dáme nový engine, dáme tam tutoriály a monozvuk. Bude to Lokomotor V2, to bude 150 tisíc nás to bude stát, to není dobré, Lokomotor V2, ale je to důležité, protože budeme mít lepší zvuky, budeme mít tutoriály a tam rozhodně zvýší kvalitu našich her. Tak, sice jsme tím přišli o všechny prachy, co jsme měli a zase budeme v červených čísel za chvilku. To není ideální, ale nic jiného nám nezbývá. A minule jsme si vyzkoumali tu fantasy, takže já si dneska udělám nějakou fantasy hru a já bych to tak viděl na nějakou strategii, co? Uděláme fantasy strategii, to zní jako dobrý plán. To zní jako dobrý plán, tečka. Tak, tak počkáme, až nám to doskoumá. Casual hry, tečka, proč jsem to vždycky, když vytvořím, jako to nepotřebuje do toho engine, jo, ale stejně, tak. Engine, Lokomotor, Govodor. Samozřejmě, Govodor už se nebude prodávat, takže to budeme muset dělat na PCčko, protože na nic jiného nemáme licenci a nemůžeme si dovolit. Takže, vytvoříme novou hru, uděláme tomu Lokomotor V2, samozřejmě engine. Bude to na PCčko teda, které teda nemá moc velký podíl trhu, ale jako, hele, nemůžeme to dělat na ten Commodore, protože ten za chvilku skončí na trhu a to bude úplně v high, jo. Takže musíme to dělat na to. A tady strategie je hodně dobrá. A inventura tam je hodně dobrá. Uděláme strategii. Já nevím, jestli mi to říká, jak to má dobré téma. Asi ne, že? Uděláme si fantasy strategii. To bude úplně dobré. A to budou hry o trůn. Hry o trůn. Jako hra o trůny, ale hry o trůn. Protože ten trůn bude jenom jeden. Hry o trůn. Ok, dobré. Dále. Výborná kombinace, super. Už mi to říkáte velice dobře. A jdeme na to. Tak, grafika V2, samozřejmě začni. Tak, dáme do toho tutoriály, což nás bude spát spoustu peněz, už 25 tisíc, jo, takže už teďka budeme v minusu, ale můžeme dát až na minus 50 tisíc a já věřím, že to dáme. Tak, hratelnost hodně velká, engine hodně velký, příběh menší, což jako asi je pravda, je to u strategie, nemusí to být vyloženě ten příběh. A já myslím, že takhle to můžeme nechat. Ok, tak a už jsme v minusu, tak to bude super. Jestli mi tu hru stíneme vůbec vydat, to jsem zvědav. Tak, design úrovní, dialogy úplně nízko. Na internetu celkem dobrá, jako strategie. Já bych se byl schopný hádat, že u strategie by možná měla být umělá inteligence lepší než design úrovní. Ale jako OK, budíš, no, když to říkáš, bro. Tak jako dobré, no, budu ti to věřit. Neškrábej se na hlavě a dělej ty kolečka, protože jako já fakt nemám na to náladu, už teď jsme v mínusu. A já ty kolečka fakt potřebuju. Tak, dáme tomu monozvuk, který nás bude samozřejmě stát 10 tisíc, protože to, ale jako, to nemůžeme si to dovolit. Grafika má být minus. Já to té hře nevěřím, tyjo. Ano, jako budíš, no, dobré, budíš, to ti to věřit. Jako asi něco víš, víc než já. Ale mi se to teda nelíbí. Tak, hele, Nintendo přichází s Gameboyem, nebo Gamelink, já vím, že ono se to jmenuje jinak, ale prostě to je Gameboy. To je prostě Gameboy. Tak. Hele, můžeme to dokončit, máme tam dobrý design, dobré technologie, vypadá to, že by to mohla být kvalitní hra. Tak, ještě pojď, ještě ty chyby, teď neházej mi tam další chyby, kámo, tak, dokončit. OK. Tak, to budou rekordy zase, nový rekord, to je dobře, začínáme hezky, vydej tu hru. Tak, teďka, už jsme minus 36 tisíc, takže ještě to je dobré. A hry o trůn budou hit, já tomu věřím. Pojď tu desítku. 9. Nice. Více takových. Star Games mi úplně milujou. Desítku. Já jsem tam neviděl. No. 9, ale dobré. Pojď. 9. Hezky. Jestli mi to zkazí. Tihle ti mě nemají rádi. 10. Pojď. Yes. 10. Nice.
Tak to bude pecka, to bude ten hit, který nás posune do druhé fáze, já už to vidím, já už to vidím. Pojď. Pojď. Ty brďo, 65 tisíc během jednoho týdne. To prodalo dvakrát tolik her, celý lupus za celou dobu prodeje prodal 36 tisíc, 37 tisíc. Jsme nejlepší hra na trhu a máme 65 tisíc prodejů. Yes. Tak, už teďka máme půl mega, jo. Už teďka máme půl mega a ještě to jde nahoru. No hezky. Hezky, tak pojď mi. Vygeneruj mi zprávu o hře. Hry o trůn. 9,25, to je peckovní hra. Tím pádem se dneska budeme pravděpodobně schopni přesunout do nové kanceláře. Ano, nová kancelář, vím. Předstěhujeme se do nové kanceláře, hnedka. Tak, máme kancel a můžeme tady mít nové lidi. To bude úplně pecka. Tak, já vím. Hubu drž. Tak. OK, tak. Dobré, já to vím. Hele, můžeš držet hubu, prosím tě. Já tady snažím něco říkat, ale mi to furt něco kecá. Zpráva o hře, tak se podíváme, to je důležitá věc. Položka engine zřejmě mírně důležitá. OK, dobré. Tak, výzkum. Výzkum, můžeme si vyzkoumat kažulky. Jelikož tam je ten Game Boy, tak podíváme hru na Game Boy. A můžu obsadit pozici, já nevím, jestli potřebuju. Já vím, že si můžeme to, ano, já chci nového člověka. Budeš držet hubu? Jo, já musím si nejdřív to udělat to. OK, dobré. Já si to nejdřív musím vyškrt, já to chápu. Tak počkáme, až se nám vyzkoumá tam ta blbost. Tak. Super, vyzkoumalo. Tak, já ti teda vyškolím. A zpráva zaměstnanců. Já se teďka můžu školit a budeme lepší. Nám můžeme se specializovat na určité věci, což rozhodně budu dělat. Ale já se teďka chci najmout nového člověka, aby jsme mohli ty hry dělat ve dvou. Což nám rozhodně pomůže a budeme mít více koleček. A více koleček znamená lepší hry. Tak. Pojď. Pojď, dobré, tak. Můžeme, samozřejmě, můžeme. Ano, já to chápu. Jo, chci najmout nového člověka. Děkuji, já vím, podle toho, jaký mám rozpočet, tak. Zaplatíme si za to hodně, chceme dobrého člověka, dáme mu 400 tisíc, dáme za jakýsi marketing to. On už to neprodává? Aha, to není úplně nejlepší. Dobré, a budeme chtít podle toho, co si dáme. Komplexní algoritmy, bude nějaký dobrý programátor, jo, který bude hrát hodně technologií. Ukázka hry, jestli se nepletu, bude takový obecný, takový generalist a ukázky, myslím, je na grafiku. A já bych chtěl toho grafika. Já budu koder a on bude grafik. To se mi líbí. Tak já teďka nevím, jestli to je ukázky. Kdyby to bylo anglicky, tak bych možná to na to přišel, jo, co by bylo jednodušší. Ale dáme si jako rozhodně nekomplexní algoritmy. A já nevím, jestli tohle to bude generalist nebo tohle to bude. Já dám ukázky. To podle mě bude lepší. To bude podle mě víc na toho grafika. Uvidíme. Přesunuli, ano, hledám zaměstnance. Jo, hry, trůny, lupus, chápu. Ach jo, to je kecu, to je hruza. Tak. Tak, pojď. Dobré, kandidáta, blablabla, tak koho tady máme? Tak, ano, vybral jsem to dobře, tohle je hodně na design a málo na to, to je super. Tak. Koho si můžeme vybrat? Jo, můžeme si vybrat, kolik nás to stojí, jaký je dobrý. Uděláme si někoho, kdo je jakože, kdo ty technologie zvládne. Tohle ten se mi líbí, ten Andres. Jo, tenhle ten je lepší, jo, mnohem lepší. Kolik ty chceš platit? Nechce 22, to nechce 23. Jako nechce se mi brát úplně toho nějakého trapáka. Jo, to už je lepší tenhle. Dáme si toho Andrese, ten se mi líbí. Andresi, pojď mi. Tak. Dobré, ano, já to chápu. Tak, vytvoříme. Já to chápu. A už se budou unavovat tak, že musíme se udělat školení, že? Musíme ho vyškolit. Proškolit. Uvítací kurz. Jo, tady můžete vidět jakýsi bar. Jak jsme v pohodě. Teď každá máme nového zaměstnance, tak se cítíme tak nějak úplně nesvý, takže já tady něco. Hele, hubu drž, kámo, mě to nezajímá, já to chápu všechno. A my si můžeme něco teda vyzkoumat. A já, vycvičit se v něčem. A já bych to viděl na, já chci teda na technologii se soustředit. Něco, co nám, hele, děláme si ty klenoty, to je takové obecné, to nám vyzkoulí úplně všechno. Tak, a jakmile se Andres doškolí tomu uvětacím školením, tak si ještě uděláš jedno školení. A ty si dáš něco, co ti přidá toto designu. Já bych něco, proč tady není něco, co dává design i rychlost, to by bylo nejlepší. No, tak si dáš tohle, no, to je nejvíc na design, takže se můžeš proškolit hezky. Tak,
Tak, tady Andres nám něco říká. Hele, fajn. Mám plán na zabezpečování a myslím si, že naše zabezpečení jsou menší výzkum a myslím, že investování to, naše technika mnohem lépe zabezpečená. OK, to uděláme. Já vím, že oni nám můžou něco totiž ukrást, ti lidi, takže já rozhodně chci zainvestovat, tím pádem snad to bude dobré. Tak. Tak, je tady konkurence Gameboye, tam je úplně jedno, my chceme totiž na ten Gameboy něco udělat. No ale držte hubu, já to nechci, nevím, ne, vím, že to je horší, takže tak. Už jste se to vyzkoumali? Ještě ne, ještě to není, ještě doškolené, ještě tady Galgan se ještě školí a Andres ještě taky trochu. Tak pojďte, rychle, dokud máme ty prachy. Jo, tady to stojí 54 tisíc, není to levná záležitost. Tak, OK, dobré, tak, můžeme si vytvořit novou hru. Tak, máme si Lokomotor 2, samozřejmě, platformu a já chci ten Gamelink. Máme na to konečně a uděláme casual hru. Ano, chci zaplatit licenci. Dáme si hudební hru. A bude to casual hudební hra. Já myslím, že to mohlo fungovat, ne? Myslím, že casual hudební hra, nebo jako nevím, jakou jinou casual hru. Super, já hrám casual hudební hra. Je to výborná kombinace, to bude fungovat. Na Gamelink a bude to Beat Kick. Beat Kick. Tak, zase jedna z mých oblíbených her. Takže to bude, nebude to Kick Beat, bude to Beat Kick. Já nevím, co se tady pokouším. Tak, pomlčka, tak, Beat Kick to bude. Tak, samozřejmě grafika dvojková, ano. Tak, jdeme na to. Co jsem to dal? Casual hru, hudební, jo, to je dobré, to se mi líbí. Tak, já jsem teďka úplně zlekl, co jsem to vlastně provedl. Příběhy nechceme, hratelnost hodně velká, engine, trošku tomu dám, o tom engineu nevíme vůbec, jo. Hudební casual hru jsme ještě nikdy nedělali, takže já to dám tak nějak do prostřed, protože já si myslím, že to by mohlo fungovat. Tak, ukradaní tutoriály potřebujeme, prostý příběh můžeme vynechat. Tím pádem ušetříme nějaké ty prachy. Není to moc peněz, ale něco tím ušetříme. Tak, pojď teda toho. Tak, já budu teda, budeme tady mít málo technologie teoreticky na to, jo. Budeme mít hodně designu, ta technologie ne až tolik. Protože já jsem taky dobrý na ten design. A takže tak, umělou inteligenci, vůbec žádnou samozřejmě. To a dialogy, já mám dialogu trošičku, jo. Ale hlavně na ten design úrovni se budeme soustředit teďka. Tak, pojďte. Jo, vyšla Sega Gear, samozřejmě. Ono se to nemenuje Gear, já nevím, jak se to jmenuje Sega. To je jedno. Každopádně víme, co myslíme. Tak, monozvuk, samozřejmě, ano. Grafika a zvuk by měl být hodně vysoký. Já nevím, ono se to možná nebude myslet, jo, ale jako je to hudební hra, ten zvuk by měl být víc než grafika. Já jdem aspoň na stejno. Jo. Podle mě jako ona... Já to chci dělat tak, aby to prostě je to hudební hra, tak to musí být dobrý zvuk, ne? Já vím, že ona ta hra se absolutně nezajímá, podle mě tohleto. Dívá se na to, že to je casual hra, tak casual hra nemusí být tak dobré. Já ti budu věřit hro, ale je to blbost, podle mě. Je to blbost. Jo, to prostě zvuk by měl být podstatně důležitější než grafika u hudební hry, je to úplně jednoduché. Jo. Takže tak. Jo, jak jsem říkal, máme hodně designu, ne až tolik technologie, protože já jsem i koder, i vlastně ten, i jak se tomu říká, i prostě grafik, jo. A tím pádem, hele, zkusíme to ještě chvilku počkat. OK, nehážte mi tam ty bugy. OK, spravte to. Dobře, dokončíme to. Jo, musíme si najmout nějakého kodéra nového, nějakého programátora. Dobře, to není špatné, ale grafika bude mít hodně dobrou. Bude mít hodně dobrou grafiku, evidentně, u naší té hry. Jo, já vím. Tak, chci si najmout druhého člověka, tentokrát nějakého kodéra. Dáme to zase na těch 400 tisíc. A dáme si na komplexní agnotny začne hledat. Tak. Jo, OK, Commodore už nebude na trhu, to je mi úplně jedno. Tak, naše hra, Beat Kick. Pojď mi. Teď to bude desítka. 7, aspoň osmička, dobré. Hudba a casual, skvělá kombinace, já vím, proto jsem to taky dal. 7, dobré. Pojď, aspoň 7. 8, hezky. Teď už mi to je víceméně jedno, jo, ale jestli by mi tam dali tu desítku. 9, dobré, velice dobré, tak to se mi líbí. Tak a já teďka můžu dát sobě vygenerovat zprávu o hře, o Beat Kicku, a můžu dát tady tobě třeba školení, nebo můžeš mi něco vyzkoumat, ty mi něco vyzkoumáš. Vyzkoumáš mi střední hry, to na to se ještě necítím lidi, na ty střední hry, to bude teprve sranda, ale můžeme si vyzkoumat marketing a cílovku třeba. Vyzkoumáme marketing, to je pro mě dobrý nápad. Tak, podíváme se, jak se prodává Beat Kick.
Ale dobré, 20 tisíc, jako samozřejmě není to takový velký hit jak to, jo, ale on důvod, proč se ten, ta předchozí hra prodala tak strašně moc, je protože ono se to prostě snaží udělat vždycky tu nějakou, ten velký hit, který nás může posunout do té další úrovně. A takže proto, tak, já si najmu někoho, ten, já bych chtěl, aby uměli aspoň i trochu toho designu, jo, aby mi tam ty kolečka taky házeli. Tenhle ten je asi nejlepší, ten Austin. A jak je rychlý, a jak zkušený. Ale tenhle ten je rychlejší a má lepší výzkum. Já si vemu tohle. Tenhle ten má lepší výzkum a je rychlejší a je levnější a má 178 technologie, to je taky dobré. Nebude to takový frajer, ale podle mě to bude. Tak, uvítací kurz a má husté vlasy. Vyloženě takový úplně týpek to je. Tak, zpráva o hře se nám vygenerovala. Super, položka engine, zřejmě nadbytečná. OK, toho jsem tam měl hodně, no. Získali jste nějaké podstřehy. Andreas Wright je v týmu stále nováček, pár další her a bude mít lepší potenciál. Samozřejmě, to jsem jako věděl. Tak a tím pádem my si teďka můžeme, ano, reklamy. Tak, my si dáme ještě nějaký další výzkum. Já jsem si mohl zjistit, kdo tam dělá dobrý výzkum, ne? Asi třeba. Děláme si tu cílovku, ty mi výzkumuj cílovku. Tak, já si vyzkoumám, jo, ok, dobré, nezájem, tak, já si vyzkoumám nové téma, uděláme šílená věda, o, letectví, uděláme si ten letecký simulátor, to je blbost, něco, co by se dalo, já nevím, šílená věda, co to, s čím to kombinovat, to je absolutně absurdní, já bych chtěl něco dalšího na ten Game Boy, jo, co je takového, jako RPGčka jsou na to budou dobré, podle mě. Dáme si upíří RPGčko. Nebo fantasy RPGčko. Uděláme klasické fantasy RPGčko. Ale tak vyzkoumujeme si to letectví, až můžeme na příště. Jo, to je dobrý napad. A ty, kámo, si se proškolíš. Nemůžeš? Proč? Já nemám výzkum. Aha. Můžeš mi vygenerovat zkrávu, že třeba nebo něco. Aha. Tak to jsem nedomyslel teda. OK, mi došly body výzkumu, já jsem se na to vůbec nesoustředil, tak je OK, dobré. Tím pádem my si uděláme zakázku nějakou, rychlou. Tím pádem získáme nějaké ty bodíky. Já vím, o čem se dělá, tak dáme něco jednoduchého. Co, hele, 16 designů a 5, to bychom mohli zvládnout, co? Máme něco takového, toho to je hezké, 3 týdny. 11, to dáme. Tak, uděláme nějaký game testing, tak, aby se tady ten trošku zaškolili, jo, protože my nemůžeme ho prostě teďka nechat, protože ještě jsme všichni takový nesví úplně spuk, tak musíme něco to, ok, tak to jsme evidentně nezvládli ani trochu, nevadí, to je zklamání, no, stalo nás to 8 tisíc, to je jedno, 8 tisíc, co to jsou za peníze taky, že jo, když máme milion, tak, ještě se podíváme na jednu zakázku, něco uděláme rychlého třeba, to je úplně jedno, tak, smlouva o dílo. Všiml jsem si, že si zakázku nedokončil včas, jasně. Jo, nejsem naštvaný, budeme mít další, tak já si to jenom tady odklikám, protože mi to vadí, tak. Tak uvidíme s vámi, jestli to zvládnem. Zvládli jsme to, super. Dostali jsme 16 tisíc, hezky. Tak, vytvoříme si novou hru. OK, můžeme cílovku, jasně, cílovku. Já to budu dělat na ty všichni, protože jako mohl bych si dát na nedospělé, jo, protože budeme chtít dělat fantasy RPGčko. Lokomotor 2 a na platformu teda ten Gamelink, který, já teda myslím, že ty RPGčka jsou dobré, jo, nevím to 100%, protože nemám to tady, ale já věřím, že to bude dobré, jo, děti, starší, jo, jakože, já bych to nejradši dělal na ty dospělé, ale ti dospělí tam nemají moc velký podíl na trhu, jo, když se podíváme, pro ty dospělé to není úplně ono, takže děti se mi to nechce dělat, jo, děláme to pro všechny, já si myslím, že RPGčko pro všechny je nejlepší asi možná kombinace, fantasy RPGčko, hodně dobrá věc. Tak a dáme to, co to bude, nějaká úplně klasika, by to mohla být, co je takové RPGčko, nějaký, já uvažuju, bude to, já nevím, Dragon Army, proto Dragon Army třeba, armáda draků, to zní dobře, to se mi líbí, tak, Dragon Army, tak, 2D grafika, ano, chtěl by to novou grafiku, kdybychom mohli mít, ale to ještě mě bude chvilku trvat. Tak, prostě příběh hrozně budeme chtít, je to RPGčko, takže, engine nízko, hodně velký příběh, hratelnost taky dobrá, tady uvidíte, RPGčko už máme tolik pronahrané, že už to prostě víme 100%, engine nemusí být moc, dáme úplně dolů, trochu tak,
Hratelnost, příběh, velice důležitá věc. Tak, jdeme na to, tohle bude dobrá hra. Jo, tady náš kamarád Raymond, nebo jak se jmenuje, ještě není úplně jako svůj. Jo, ještě jako, že se cítí jako, že by to ještě něco chtělo, ale on to zvládne. Tak, dialogy, tak, já tu umělou inteligenci aspoň trochu jí dám, protože já si myslím, že ona je důležitá. Ať si to ta hra nemyslí, tak v RPGčku prostě to je, já, jo. OK, dobré. Já myslím, že tohle by mohlo být v pohodě, jdeme na to. Tak. Hezky mám tam ty kolečka, skakejte. Tak, pořádně, hele, ale ty mi nedáváš žádné ty technologické kolečka. Co to je? Design světa hodně velký, zvuky nemusí být tak velké a grafika, OK, budeme tomu věřit. Tomu zvuku dám ještě míň. Jako zvuky tam potřebujeme nějaké mít, jo, ale design světa a grafika jsou nejdůležitější. Takhle, tak se mi to líbí víc. Tak, kolečkuj, kámo. Hele, já tam žádné kolečka ještě nevidím od tebe, technologické. To byly tak dva kolečka. Co to bylo? Jako fakt? Já potřebuji do té technologie něco dostat. Kámo, ty si tam piješ kávu a škrabeš se na hlavě a já nemám tři kolečka. A ještě mi tam bugy hází. Já nevím, který z nich to tam hází. No dobré, no. Jako fakt, už. No okej, okay, no, nic jiného nám nezbývá. Zase, tak to je trapné. Hej, kámo, co to děláš? Já, on ještě nebyl úplně to, jakože jo, zajetý. Ale, o, nový výzkum, spousta nových věcí, editor úrovní, 3D grafika. Budeme se soustředit spíš na tu 2D grafiku, víc bych řekl, než tu 3D grafiku, protože to je podle mě lepší. A určitě tak. Tím pádem, jasně, Dragon's Army jsou tady. Pecka, dobré, dobré, devítka, hezky, hezky. 8, taky není špatné. A ty desítky tam lítaj, já je tam vidím. 7, ne, si děláš srandu, ne. Pojď, a ty mi dej 10. Ty mi dej 10. No, aspoň 9, ale jako, takže co to je, to nevím, to je úplně nějaké, to nespočítám z hlavy, kolik to bude. Tak, ty mi udělej mi zprávu o hře. Dragon's Army 8,5, 8,2, tak to není to úplně nejdelnější, ale to nevadí. A já bych potřeboval, kolik nás to bude stát, máme 27 bodů na výzkum, jo. To stojí 80 bodů. No tak to si dáme teda tu 3D grafiku, budeme se soustředit na 3D grafiku evidentně, protože na to nemám to. Sakra, ale já to chci. No. OK, tak dáme, editor úrovní, si vyskoumáme ten rozhodně. A ještě mi vyskoumej ty střední hry, asi zkusíme už ty střední hry, já nevím, a to možná budeme ještě jednoho člověka potřebovat. Mám zatím lepší herní počítač. Já bych chtěl nový engine, ale já bych chtěl tam aspoň nějakou tu lepší grafiku do toho dát. Třeba čas dobít baterie. Jo, budu muset na dovolenou, já to chápu. Tady Andres je přepracovaný, potřebuje na dovču. Neboj, dostaneš dovču, tak. Co jsi mi zjistil, shoda žánru, dobrá. Já jsem to, jenom dobrá, jo, já jsem doufal, že to bude výborné. Ale to nevadí, shoda skupiny s tématem, všichni výborné, tak samozřejmě. Ještě aby ne, tak. OK, ty sedí na dovolenou. Evidentně, protože jsi přepracován. Tak a my mezi tím budeme si uděláme nějakou zakázku, třeba něco, co by mělo hodně technologie a málo designu, protože to je úplně špatné toto. No tak třeba tohle, no. My jsme oba dva takový jako štíkodéři a dostávám, jako já, ten Galgan je takový generalista, jo. Já potřebuji do toho výzkumu teď, že jo, abych chtěl aspoň jenom jako tu grafiku. OK, tak uděláme nový ten engine. Super, splnili jsme. Ještě uděláme jednu hru. Ještě uděláme nějaké ty zakázky. Co se rozhodl. Tak třeba ta krátká jednoduché. To děláme jenom kvůli tomu, abychom měli ten výzkum, jo. Protože ten výzkum budeme potřebovat. Tak to jsem dostal jenom jeden výzkum, tak to jsem doufal, že víc teda. OK, jasně. Ještě uděláme tu, co tady ještě máme. Třeba tato rychlovka. Já bych nejradši udělal, nemůžeme dělat výzkum, protože děláme tohle, jasně, to dává smysl. A já můžu školit během toho něco dělají, to mě nezajímá. Jo, šéfe, několik velmi věrných fanoušků hry Ultaman. Ha, to je důležitá věc, jo. Jo, tady, nějací piráti naši hru, nebo si vytvořili nějaký další obchod. Modují nám hru, každopádně. A já bych ho mohl zastavit, anebo je nechat být, jako, samozřejmě jako jsem idiot. Aby je zastavoval, tím jsme přišli o spoustu fanoušků, nevím kolik jich máme,
4000 fanoušků a my bychom se nějaké zbavili, to je blbost. Necháme je být. Přijdeme tím o nějaké ty prachy, ale budeme mít více fanoušků a to je rozhodně dobrá věc. Tak. Výzkum. Já bych chtěl, tak aspoň ty střední hry si vyzkoumáme. Ještě nebudeme dělat, jo. Ještě nebudeme dělat, teda, ale aspoň si je vyzkoumáme. A. Podíváme se na novou hru. Ještě počkám samozřejmě, až on to dodělá, ale chci se podívat, co tady máme. Jo. Když jsme si vybrali platformu, jak na tom seš se simulátorem gamblingu. Nejseš špatný, jako. Jo, protože jako chtěl bych to udělat asi na to momentálně. Že to má největší podíl na trhu. Ale uděláme si ten simulátor, letecký simulátor uděláme, OK? OK, to bych chtěl teda 3D grafiku asi, ale hele někdo, co? Hlavní vývojářka filmu, jo jasně, to je toto, rodičné se tak neučinili, a získali jsme spoustu fanoušků, no teda 362, to není až tak moc, nevadí. Tak, pojď, doskoumej nám to střední hry, ano, můžeme dělat střední hry, ještě to nebudeme dělat, já bych chtěl ještě aspoň jednoho člověka. Ale tak a vydavatelské zakázky můžeme dělat, jasně, to můžeme dělat ty hry pro někoho, to je cool. Jo, když si podíváme na jejich vydavatele, já vím tutoriály, přestaň, drž hubu, já to chápu. Ano, můžeme dělat, jo, no na Tesco, to blázni, ne? Tak, jo, tady tíhle ti chtějí, aby jsme udělali nějakou vlkodlačí hru, úplně jedno na co. Jo, aby to byla střední hra, ale já ještě nesmím dělat střední hry. Oni budou všichni chtít ty střední. Já budu chtít na střední hru ještě jednoho člověka, takže střední hru ještě nebudeme dělat. Místo toho si uděláme novou hru, uděláme si to sami a zkusíme tomu dát nějaký ten marketing, to zní jako dobrý nápad. Tak, bude to malá hra ještě, bude to pro všechny, bude to letecký simulátor na Gamelink, nebo i na Gameboy, tak, samozřejmě Lokomotor 2, tak a potom si budeme muset vytvořit ten nový engine. Takže to bude velice důležité a hra bude stanovat, bude to letecký simulátor, bude to Flight or Fight, Fliegt or Fliegt, já nevím, jestli tady budeme moc dělat vyloženě sequely, protože já myslím, že jo, ale to až je později, no to je jedno teďka, Flight or Fight, jako Fight or Flight, ale tohle tak chápete, no tak, bude to 2D samozřejmě. Nejlepší by bylo 3D, kdyby to mělo, jo, ale na to nemáme dost výzkumu. Vypadá to, že není tam žádný trend, jasně, on tam byl nějaký trend, já jsem si to ani nevšiml, já jsem to nečet, popravdě. Tak, prostý příběh, kašleme na to, nechceme příběh, to simulátor, nepotřebujeme příběh. Hratelnost, hodně velká engine, trochu příběh kašlem, tak. Jdeme na to, jo, s tím ušetříme jenom 10 000, což není jako, že nějak moc. Hej, ty furt přestaň pít to kafe a dělej, ale vidíte to? Jako on zase si napil, udělal dva kolečka, ještě ke všemu designu a ne technologie. A ty je to normální? Co to je za člověka? Já ho propustím normálně. Jako stál mi hromadu peněz a je úplně k ničemu. Jako vidíte, on mi tam ty kolečka vůbec nedělá, on se prostě pije kafe. Jo, já potřebuji ty... Udělal jedno kolečko a se dal napít, já ho normálně propustím. Ten jde pryč jako, ty to je to normální toto? Tak kámo, ty půjdeš. Tolik peněz mě stál. A nic nedělá. Koukejte na něj. Jo, a je přepracovaný. No tak, ty jsi frajer, ty jo. Ty jsi dobrý. Ok, ještě tam lítají kolečka, takže ještě chvilku počkáme. A ještě bych chtěl na dovču. Tak, ty půjdeš, kámo, ty půjdeš. Co to bylo? A to má být rychlý a má být dobrý výzkum a všechno. Wow, tak to je. Ok, otevřené svět, prosté předělovky, cool. A to je další engineová věc a já ještě nemám engine. Ok, ty kámo, ty jdeš do háje. Ano, nechci tě. Tak, recenze. Wow, tak to je špatné. Tak to není dobré, lidi. To nebude dobrá hra. A já budu potřebovat nového zaměstnance, protože jsem propustil tohle týpka. A to bude sedmičková hra, jestli vůbec. Ale tady tihle. Ale ti se nějak, ti jsou moji nějací fanoušci teďka, no necelá sedmička, to není úplně dobré. Já si musím někoho najmout, ale já nemám na to prachy, takže já někoho levného si půjdeme, nějakého teda programátora. A začneme hledat. Mezitím ty, kámo, mi vygeneruješ zprávu o hře. Tak, děkuji mnohokrát. 14 000 první týden, to není úplně špatné, ale tak někoho technologicky zdatného. Ale tady ti nejsou úplně špatný, jako tam na tom.
je celkem dobrý, podstatně lepší než ten, koho jsem tam měl předtím. A tenhle ten chce jenom 19 tisíc, ten se mi líbí. Koline, tebe chci, tak. Se ne, můžeš vyzkoumat, tak, tam zase bude stát nějaké bodíky, nestalo mi to bodíky, dobré to je. Tak, a ty mi teďka vyzkoumáš grafiku. A budeme mít ještě na něco? Nebudeme mít. Ale budeme mít, pojď, super, kámo, ty seš frajer. Tak, můžeme si vyzkoumat něco dalšího, můžeme si otevřený svět nebo prosté předělovky. Nevím, co jsou prosté předělovky. Jo, takové to, že si můžete vybrat asi, já nevím, dáme si otevřený svět, tak. To je jednodušší. A uděláme si nový engine. Yes, tak, já nevím, jestli toho bych měl ještě, hele, já nemůžeš si dát školení, protože nemám na to body, že, samozřejmě. Nevadí. Tak, uděláme si, až to dojedete, tak si uděláme nějakou zakázku, rychlou. Animace loga třeba. Tak, jenom aby se tak nějak zajel mezi nás, samozřejmě, protože když budeme mít plný ten bar, tak to je nejlepší, že? Tak, zpráva o hře, tak. Položka grafika je zřejmě her důležitá, okej. A umělá inteligence je důležitá. Dobré, budu ti to věřit. Tak, to jsme zvládli. Super. A uděláme si ještě jednu zakázku, ano. A zkusíme si udělat nějakou tu hru pro toho vydavatele, co? To nedáme, to teda nedáme, to jsem zkazil. Protože když to dáme pro toho vydavatele, tak on udělá marketing a všechno a budeme úplně v pohodě. Tak, pojďte, hele, to dáte, hoši, to ještě možná dáte. Budeme mít dost výzkumu. Nevím, k čemu nám ten výzkum bude. Ale dáte to, co? Super. Dobrá práce. Tak. Uděláme si tady... Jo, ještě ten engine musíme vytvořit, samozřejmě. Takže vytvoříme si rychle engine. Tak, dáme tam úplně všechno. Úplně všechno. To nás bude stát hodně peněz, ale rozhodně nám to pomůže vytvářet nový hry. Takže lokomotor... Lokotor... lokomotor 3. V3. Náš nový engine. 250 tisíc nás to bude stát, což není jako málo, ale budeme mít teďka super hry a budeme dělám na tomto hodně výzkumu, takže budeme moci vyzkoumat další věci, to je vždycky dobrá věc. Tak, engine Lokomotor 3 je hotov, super. A my teďka vytvoříme novou hru, ale vytvoříme si nějakou pod tím vydavatelem, jo. Tak, koukneme se na to. Jak to vypadá, minimálně osmička, to je podle mě hodně, ty chceš hodně, dost, jakože. Jakékoliv téma, jakákoliv strategie na PCčko. OK, hudební simulátor, aspoň čestkový, velikost hry střední, to bychom mohli dát, to není špatné, šílená věda akce, to nevím, jestli dobré, uděláme si hudební simulátor, na jakoukoliv platformu, tak, jakou platformu si vybavíme, hele, gamling jako není špatný na ten simulátor, co, je to celkem dobré, jako mohlo by to být lepší, jo, ale není to špatné, jo? A má to dobrý furt ten, jako samozřejmě počítač by byl nejlepší, jo? Ale to má jenom 15% podíl, toho to má 23. Je to dražší. Ale dáme to na ten Game Boy, co se s tím budeme štvát, ne? Tak, dáme tomu Lokomotor 3, samozřejmě, bude to střední hra. Bude to mířeno na všechny? Asi jo, já nevím, koho jiného bychom to mířili. Tak. A bude to, předtím jsme dělali Beat Kick a Drum Beat, nebo jak se to jmenovalo, Drum Superstar, to je ono. Uděláme to. Bude to nějaký beatmaker, to bude. Beatmaster, to je dobré, Beatmaster, to se mi líbí, Beatmaster, to zní dobrá hra. To bude dobrá hra, tak. A můžeme si vybrat, jo. Uděláme tomu 2D grafiku, nebo tomu, která je hodně drahá, evidentně. Wow. Uděláme tomu 3D grafiku, jo, co? No. Na Game Boy? OK, nebudeme to dělat 3D grafiku, to je blbost. Uděláme tomu 2D grafiku, to byl teda brain fart, jo, tak. A teďka to bude sranda, jo, protože budeme muset rozdělovat ty lidi, já vím, ano. Já nevím, jestli 3 lidi jsou na střední hru dostatečně, protože my musíme teďka každému přidělit nějakou tu práci, jo, a to bude sranda teprve. Takže rozhodně chceme úplně všechno, prostý příběh nechceme, tak. Hratelnost hodně velká, to... OK, s tím jsem spokojen. Tak, teďka. Ach jo. Tak, musíme rozdělit tady ty 3 lidi, to nebude dost, to nebude stačit, takže... OK, hratelnost. Tady André, tenhle ten seš technik, já jsem technik, ty seš to. Jasně, takže dáme si... Engine budeš dělat ty.
Jo, já budu dělat tohle a Andres zatím bude dělat příběh úkoly. Jo, a už vidíte, jak moc práce máme. Jo, my za chvilku budeme přepracovaní, to nebude dobré. Já myslím, že na to potřebujeme, na střední hrově potřebujeme 4 lidi, to jsem úplně nezlat. Uvidíme, jak je to bude, jsem strašně zvědavý, to nedopadne dobře lidi. My budeme přepracovaní. Ale myslím, že to bude sranda. Tak. Editor úrovní, ano, do hudební hry, super věc. Takže umělá inteligence hodně, evidentně tvrdí, že jo, takže. Design úrovní, teda máme Andresovi, protože ten je designer, že jo, tak. Dialogy si veme třeba, já si dám tohle. A já už jsem prakticky přepracovaný, já už bych neměl nic dělat, jo, a Colin si tady veme tohle. Takže zbytek, tu poslední třetí fázi musí zvládnout celkově tihleti dva týpci, jo. Já tomu trošku uberu. A to jsem teda zvědav. to nepůjde, na to potřebujeme ještě jednoho člověka, ale už na to nemáme prachy. My máme, nemáme prachy, jako vyloženě, máme 38 tisíc, aha. A teďka přijde nájem a budeme v mínusu. To není dobré. To není dobré, já vím. Už 200 tisíc, ok, ale jako za fuku ta hra bude vytvořená. A já myslím, že to bude dobré, myslím, že kolik jsme měli mít, pětku nebo tak. Otevřený svět rozhodně nepotřebujeme. Monozvuk, ano. Zvuk, grafika. Hele, já jsem to říkal, já to říkám celou dobu. Tak, ok, dobré. A tím pádem, takhle to dáme, tak, grafiku, zvuk, design světa, ale nikdo z nás není vyloženě přepracovaný, kromě mě teda, jo, tak to je dobře, to se mi líbí, nevím, jestli to je úplně nejlepší systém, jak to dělat, protože to, ale jinak dobré, tak, ano, nezájem, tak. Tak, to jsem zvědav teda. Jo, tady už pan Andres, ten už je přepracovaný teďka, tady už bych chtěl dovolenou, jo. Ale musíš počkat, musíme ještě spravit ty bugy. Ale hele, jako není to špatné, máme dobré kolečka, ale musíme to rychle vydat. Protože nemůžeme si dovolit další měsíc, tak. Že už by nám to pošlo pravděpodobně moc. Nový rekord na obou frontách, super, nová úroveň, blablabla. Vydat hru, tak. Kvalitnější dialogy, cool. To nechci, ty kámo, ty sedí na dovolenou, protože ty jsi hlavní. Tak, Beatmaster. Tak to není úplně nejlepší. Já nevím, jestli jsme měli pětku nebo šestku, a teď už nevím. Ale jako asi tu šestku dáme určitě. Hudba simulátor, skvělá kombinace. Tak, no tak ten mi teda zklamal vyloženě. Pojď, ne, aspoň tu šestku mi dej. Šestka, dobré, tak šestka by to měla být rozhodně. Tak, ty mi udělej zprávu o hře. Furt to ještě nespravili, jo? Furt to ještě vynagovat zrávu o hře, evidentně. Já vím, že to byl starý bůh, že to tam bylo takhle chybně, ale evidentně to ještě furt nespravili. OK, tak 6.25, to není špatné. A já jsem teďka uzdravím, za chvilku řekne ten. Finanční nesnázích, blablabla. Jak? Teď už jsme... Co? Poskytneme vám... Teď... O těch 6 tisíc? Teďka mít prachy. Můžeme zbankrotovat, nebo to očekáváme, že nám to vrátíte s malým úkolem 25 tisíc za 2 měsíce. No dobré, no, jako nic jiného mi nezbývá, jo. A ta takové blbost o 600 prostě jsem v mínusu a oni mi to nechtějí dát. A teďka ty prachy budu mít zpátky, jo. Ach jo. Jo, koukejte, jak se to prodává, to je prostě 400 tisíc, jo. To je tím samozřejmě, že to děláme toho, od toho vydavatele, jo. Stanovení které těšíme se na dobrou další spolupráci. Super, ach jo. OK, tak lidi, tohle to bude pro dnešní video asi všechno. Málem jsme zbankrotovali, máme teďka půjčku nějakou dementní, ale nějak jsme to přežili. A ode mě to bude pro dnešek všechno, doufám, že se vám tohleto video líbilo. A uvidíme se u dalšího videa stalo té úžasné to hry. A jak jsem říkal, ode mě to bude pro dnešek všechno. A jménem 3TG, zdarec.